tibetskou vlajku jsme vyvěsili jako připomínku vojenského zásahu čínské armády v Tibetu a jako připomínku neštěstí všech utlačovaných národů. Já jsem moc ráda, že město prosazuje tradiční hodnoty demokratické společnosti, mezi které jako základní patří svoboda. A toto je symbol svobody. Jsem rád, že se nám společnými silami podařilo odhlasovat vyvěšení vlajky pro Tibet i společnými silami ji vyvěsit. Já to vnímám jako symbolické gesto, kdy ukazujeme na potřebu ochrany lidských práv a nejenom v Tibetu, ale po celém světě.